důležitá je jenom radost a mít rád. Můj život se skládá z jednoduchosti, integrity a odtažitého vztahu k hmotným statkům. A až mi bude 80, můžu se chovat jako ve 13? Ne, ale můžeš mít někoho, s kým můžeš být. Nemůžeš pořád putovat od přítelkyně k přítelkyni. Rodiče. Rodiče. Kdo vůbec vynalezl rodiče? Tak mi aspoň řekni, že jsem krásná. Jsi velice krásná. Měli by nás nafilmovat. Nebo zakonzervovat. Svět by potom zaplavila prázdnota. Dovedeš si představit, jak by to tady vypadalo, kdyby si všichni užívali jako my? Ma un giorno disse, vado in città, e lo diceva, mentre piangeva, io gli domando, amico, non sei contento, vai fino